Už v tu dobu, kdy jsem začal pracovat, jsem cítil, že to nejsem omezovaný tím s prominutím idiotským způsobem nějakého politického prioritování. Já kdybych byl zůstal v Česku, tak bych pořád byl na té úrovni pravděpodobně, z které jsem odcházel tam. No. Tohle je důležité. Když to tak člověk si zváží dozadu, takže to je úžasný. Ta příroda je úžasná. Jsme doma prostě ve dvou zemích. To je nádhera. To je přesně to, to je štěstí. No. Dvě fungující země, který máme rádi a kde jsme rádi. Myslím si, že jako život v Čechách, když je člověk mezi přáteli nebo tak, je mnohem veselější. A kultura jako švédská, ta za moc nestojí. To se nedá srovnat jako. Zatím jezdíme hodně do Prahy. Já osobně zůstanu do konce svého života vděčný Švédsku, že mě ve velmi těžké chvíli dalo právo azylu s velmi dobrými podmínkami. Je to takový, že člověk prostě v jistým okamžiku se přestane cítit doma i tam, i tady. Ta vybavenost technická a možnosti pro výzkum jsou tady samozřejmě o mnoho lepší, než byly v Československu. To je mimo diskuzi. Ze začátku, když člověk neumí ani slova, nemůže se bavit s lidma, tak je to docela frustrující, protože já jsem nikdy nebyla zvyklá být sama. No ale vlastně jsem poznala lidi tímhletím, potkala jsem lidi, kteří byli strašně ochotní mě pomoct a to se taky stalo, proto si toho Švédska hrozně více vážím a jsem ráda, že jsem tady. No. Tenkrát, ne, když člověk přišel sem za dobu komunistu, tak nám to dalo svobodu, což jako v mém případě byla šílená valuta, jako opravdu, protože když já jsem hnedka začal volat a cestovat a podnikat, tak to byla moje volba, že jo? Tak jestli prostě se mi něčeho nedostalo, tak to byla moje volba. To Švédsko dalo i vzalo. Vzalo vlastně pobyt ve vlasti, ale dalo tuto sílu, kterou by člověk ve vlasti tak neměl. No, doma jsem tady, protože tady je postel, psací stůl a sporák. V České republice doma nejsem, protože tam není moje vlastní postel, ale je tam moje totožnost. Takže tam jsem doma jaksi abstraktně.